Takže ahoj lidi, tady je Gemišej a Čiras mě poprosila, jestli bych nenatočila nějaký let's play. Tak tady to mám. Takže na náš kanál vlastně mám natočit nějaký let's play, tak jsem si řekla, že půjdu na Game Team a že zahraju na Game Teamu Lucky Blocks. Je to takový mini, jinak jsou daleko větší, ale tak jdeme hrát. Takže si nemůžu vybrat žádné kity, ale můžu si změnit klec. Já! Si změnit klec, takže budeme mít modrou kvítku, to je taky cute. No a hrajeme. Takže jde vlastně o tom, že tady máte takový dělobovýho vesničáka, který vážně dělá bojové věci, tady se spavíme. Dostáváte různé věci a potom máte jít vlastně do středu a bojovat s někým. Regenerace. No a jako s těma ostatníma hráči má jeden spadl nebo se odpojil, protože můj brácha musí hrát na klarinet. Vážně se omlouvám. Já prostě budu se snažit mluvit nahlas, abyste ho moc neslyšeli, ale to je teď jedno. Takže tady si dáme poušny a to bude chvilku trvat. Tak poušnu. Konečně. Takže nikdy nevíte, co vám z toho vypadne. Tam byla česká? Ne. Normálně na Skywars tam jsou české. Tam byl jeden šíp, kurde. Si jdeme a budeme teda hrát. Tady máme červenou, modrá klec není vidět a je vidět, krása. Je. No a nesnažím tohle. To nejde projít. Takže si nazbíráme takovýto věcičky, já už tady nic jiného nevidím. To mám teda úžasné věci. Asi zkusím jít doprostřed a opatrně. Opatrně. Jen. Krása. To zbírá. Brnko celý. No takže, další poušny. Nevím ani na co jsou poušny. No 2 šípy, to je vážně úžasný. Já dostala jsem zase teď. Jídlo. Ne. Nemůžu jíst. Regenerace, tak pomáhej, ne? Bože, Pedrok. Čo nám... Ne, fuk. Ok, chudák jeden vlček, ale aspoň mám jedno. Do Pedrova se vždycky hodí. Další bloky, neon. Mám to staví. A to, že má Ender Perly. Je růžová. Jen růžová to může být. To nebyl vyhozen za heky. Blbý, když dostanete ban, ale tak. Nemáte banovat. To nic nepadá. Jo, já nemám. Laky, to jsou laky, jak něco. Prosím vás. Laky nesnávidí. Nejenom 2. No takže to by bylo asi všechno takové, co bychom to mohli říct o téhle minihře. Já bych na něj docela i šla, tak máme Ender Pearl, spoustu skla červený, nechápu pro červený, ale nevadí. Co? What? Co? Cože? Jaký časový limit, kurde? Kurde, co to s tebou je?
Diamantové hrudní brnění přidává kolik bodů? Bože, no tak. Vyhodilo nás to, tak asi vyhrál on. Jak to? No to je jedno. Nevadí. Takže. Doufám, že se vám to líbilo. Pokud chcete další let's playe, tak určitě není problém. Udělám jich víc. A nebylo pro tohle video všechno. A